powiem do moich knedli, do moich Czechów. Powiem wam, jak mawia do was wasz babisz. Ciao, lidi. Tak, tady w Polsku jest nas stówki tysięcy już na ulicy. Polski parlament ma do okolic postawione je jako miasto za wolność. A w postacie, kurwa, tady nikdo już nie jest doma, wszyscy weszli ven, kvůli temu, że oni nam ukradli celý rok života. Ukradli peníze, rozjebali nemocnice a prostě kecají, lžou a kradou. A prostě zavřeli lidi doma. Říkali, že zavírají posilovně kvůli tomu, že nemá tady výška, jako z Čecha nemá špatnou výšku. Tak se podívejte. Stojí šaliny, stojí sanitky, stojí taxikaže a všichni jsou ven, všichni říkají, že ať ten kurva náš Babiš skurvený Kačínský běží do prdeli. Prostě to už jinak nebude. To se ani nezastaví. Oni teď jako chcou na nás ještě poslat armádu, to se o tom jenom povídá. Zkusili tady udělat nějaký nouzový stav, nějaký vojenský stav a všichni na to serou a teď to střílet budou na nás všechny. Tak se dívajte a ukážte to v Česku, vážně vám říkám. To vám vaše posraný ČT24 nebo i dnes neukáže. Nejsou tady žádný policajti, protože oni v podstatě už policajti žádný nemají. A i ty policajti se vstydí v podstatě. Co budou střílet do vlastní dcery, do vlastní mamy? Tak demonstrace je teď proti jedné věci, proti Kačínskému a proti tomu našemu PiS, to je jako vaši ANO. Tak doufám, že i u vás to se za chvíle začne. Tak dívejte se ještě. Co znamená třeba bylo nás nevkurvěč. To je jako stejně jako do Čestiny. A ještě jedno heslo, to je vypěrdalač. Tak to máte taky v Čestině. To si musíte tam pořádně u sebe vyzkoušet. Tak já jdu tady, už nevím, 5 kiláků a je to taková tmá spousta lidí. Tak zdravím vás a se mějte a pojedeme bojovat za Prahu a i Liberec. Zdar!